Plus minus 9,20. Ale nad náma je dvojka. První krůčky. Po mokrém. Jede to, co? Ty kokso. To je lezení, natření celým tělem. Úplně, a nejenom mokrý. Klusky, klusky ještě, no. To nebylo jenom mokrý, totiž. To bylo, na tom roste řasa. Kde máš zmrzli? A já už ne, já jsem je měl, když jsem dolezl fest. Přelístaj ten malý žlábek, bylo taky takový nic moc, protože zase je to mokrý. Tak třetí délka, ta by měla být za dvě. Ale zajímavý na tom je, jaká ohromná stěna ještě nad náma je. Ty jo. Ty vole. Tak. To byly šutry. Já si myslím, že ještě padá. Ne, to je tady vedle tebe. Už nic. Ty fo. Tak to byly šutry v přímém přenosu. To už je dneska po několikáté. Ono to tady přes ten šutr dřelo. Tak jsem z toho vyhodil to jedno lano, ať tam jde jenom jedno, víš, abys mohla jít za ním. Schválně jsem to tam dal, protože ať najdeš tím prostředkem, kde lítají případně ty šutry. Takže to máme tři délky, že? Jo. Tři. A tady byla spousta volných šutrů. Pátou délku leze Zdeňour. A skupina nad náma šestou. A Zdenda je na konci šesté délky, na štandu dobírá mě a už jsem v půlce délky. Bylo to skoro 50 metrů. Sedmá délka. Ta by měla být krátká, nějakých 30 metrů. Jo, oni jdou osmou. Jo. Tak tady budu stát. Pěkná stěna. Tam někam jdeme. Ano, tam nahoru někam jdeme. Ještě kousek to je. A už jsou i výhledy trošku zase. Aha. Zase velické ples. Tady na tom štandu byla pohodlná travnatá rampa, na které se dobře dalo čerstvit. To jsem viděl teda, jak jsi tam stála na jednom fleku a nemohla se z toho odlepit. Je to tak. Ale tak ty lezeš tím nejostřejším jako. Já jsem ti říkal, les potom z toho... No, tady je to, tady, když půjdeš doprava, tak tam je to nejtěžší absolutně. Tohle je vypečený koutek, který se vůbec nezdá, ale je těžký. Hodně těžký. Voní to? Těžká, těžký koutek, že? To si vůbec nemyslím, že je 4 plus. To není. Jsem to lezla vším. I baťohem jsem se zapírala. Mm-hmm. Ale mně se tam podařilo narvat ty moje tenký prstíky do té děvory. To by se to tam nepodařilo, mě jo. Mm-hmm. Bylo to tam těžké. Řekl bych aspoň 5 plus, že to je tam. A ještě tady ten koutek. Tak a tady tím komínem se má dolíst na vrcholový hřeben. Teda komínem a pak stěnku.
to byla za výjeba. To byla šuj. Dvě věže ještě jakýsi. Není to tam moc kde zakládat. Není, no. To je morálek. To je úplně...